Předně po tom zápase jste možná trošku zklamaní, ale jinak jste předvedli vynikající výkon. Jo, tak já myslím, že ten zápas vlastně byl dobrý. Tak jsme hráli slabení hodně 5 minut, jo, a vlastně to vlastně ubránili dobře a myslím, že nás to i nakoplo, ale v prodloužení bohužel jsme dostali gol a prohrali jsme. Cítil jsi vlastně tam po tom ubráněném 5-minutovém oslabení, že jste tak nějak více nakoplí? Jo, tak vlastně lidi, že ho začali řvát, tak vlastně to určitě jsme to vnímali a to škoda, no, že jsme to nezlomili v tom prodloužení. Jak se vám vlastně hrálo v takové skvělé kulise, přišlo tady skoro 2000 lidí? Jo, určitě to bylo dobrý, že to je malá, ale lidi jsou jako hodně slyšet a je to parádní, no, a škoda, že jsme nevyhráli. K tomu tvému vyrovnávacímu gólu, tam asi moc toho místa nebylo, že jo, mezi tím gólmanem a tyčkou? Tak jsem tam vlastně nahrál na beka, bek vystřelil, netrefil bránu a zadní mantrosovo odrazilo před bránu a já jsem se snažil jenom co nejrychleji to dotlačit od té brány, ale nějak to tam propadlo. Jak jsi vlastně viděl tam to 5-minutové vyloučení svobody? Tak já bych se přijel, jsem to vůbec neviděl, já jsem zrovna seděl a nevím, jak to tam bylo. Co jsi tak nějak v tu chvíli vlastně pomyslel, když jste hráli, že o 5-minutové oslabení? Tak určitě, že bylo to jakoby, když se řeknu, jakoby zlomový moment zápasu, ale vzali jsme ho výborně a škoda prostě v tom prodloužení, že jsme to nakonec neproměnili. Ale máte šanci ještě na vítězství tady v turnaji, tak zítra určitě do toho zápasu s Amerikou půjdete zase po hlavě, že? Určitě zítra budeme chtít vyhrát 100% a doufáme, že ještě se podaří vlastně udělat první místo. Vlastně ty jsi tady nejproduktivnější hráč týmu, už máš 5 bodů za ty 3 zápasy, tak určitě tak nějak spokojenost s tím vlastním výkonem. Tak mám 5 bodů, je to sice hezký, ale mě spíš zajímá určitě týmový jako výsledek. A no, zatím jakoby se ten turnaj, jakoby, když to řeknu, daří docela dobře, škoda, že dneska jsme to nevyhráli, ale já to nekoukám jako na tohleto, jestli mám 5 bodů nebo žádný. Jak to je vlastně pro tebe tak neustále přeskakovat mezi extraligou, 20, 18, jsou to obrovské rozdíly? Tak v rychlosti vlastně určitě je to rychlejší než extraliga, ale zase ta extraliga je taková silovější, tak je to trošičku určitě jiný hokej, no, ale tím si prošel každý, že jo, takže nemám se na co vymlouvat, jako. Super, díky moc.